V minulých dnech probíhaly oslavy 98. výročí města a 11. výročí událostí 17. listopadu. Pane starosto, jak hodnotíte průběh oslav? Já myslím, že oslavy byly sice skromné, ale ne a každý z obyvatel Kralup něco mohl nalézt. Především bych chtěl poděkovat organizátorům a účastníkům akce zvaná Celoměstská akademie, která proběhla ve středu v kulturním městě Vltava, kde byly vlastně nejvíc angažovány školy a mládež. Potek bylo vystoupení dánského gymnázia Sikastu s muzikálem z melodií skupiny ABBA pro kralupskou veřejnost a to samé vystoupení se opakovalo v pátek pro středoškolské studenty. Oslavy 98. výročí města plus toho 17. listopadu sice spolu nesouvisejí, ale jsou to listopadoví a myslím, že vrchol takových oslav bude stoleté výročí města a cílem je do kulturního života a těchto událostí zapojit širokou kralupskou veřejnost, hlavně mládež. Myslím, že dvakrát do roka chceme pořádat různé celoměstské akademie, kde budou moct vystoupit všechny kulturní soubory a zájmová sdružení, která působí, aby se mohly prezentovat kralupské veřejnosti.